Hej! No. Tak stůj, dneska otevírám víko jako první. Wow. Tyjo, to jsou čínské nudle. Zbožňuju je. Já taky. Jo, akorát nechápu, čím mám jíst. Rukama? Tady, hele, mám tady někde povolené hůlky. Tak jo, zkusím to. O, sakra, to si mi těší, než jsem si myslela. Ale já se nezdám. What? No, a všechny nudle jsou na stole. Když je nemůžu sníst takhle, tak je určitě můžu namotat na hůlky. To bude mnohem jednodušší. Oj, co děláš? Já užívám si své nudle. Buď opatrná, ty nudle letají všemi směry. No jo, nezlob se, prosím tě. Možná jsi si dáš taky? Ne, děkuji, obejdu se i bez nich. No, tak rychle nadzadni svoji pokličku. Come on! Tyjo, podívej se na ten ohromný dort. Je větší než já. A asi chutnější, si myslím. Když je tak velký, možná, že mi dáš kousek? Ne, sním ho sama. Ach tak. Tak si ho vezmu sama. Kam? To je můj dort. Byl tvůj a stal jsem jím. Já ho moc chci ochutnat. Klidně i rukama. Hlavně, že je moc dobrý. Ne, nenechám tě sníst tuhle mňamku. Dělej, dej mi to. Nedostaneš ho. Dej mi ho, je můj. Ne, je to můj dort. A jestli mi ho nechceš dát, na tady máš. Ach tak, sama to dostaneš do obličeje. Tak, tady máš, chytej. Zdej se, je to můj dort. Kdo ti to řekl? Na, tady máš. No, jsme ho radši sníst. No, ještě není pozdě. Rychle jes, je to skvělý dort. Come on! To víme bez tebe. OK. Opravdu velmi dobrý. Můžu být první? Jsem moc vydavá, co mě čeká. No jo. Co? Proč jsem dostal kaktus? Je tak ostrý a vůbec není dobrý. Au, jak ho mám jíst, když mám celý prst zarudlý a na takový odjehl. Hrůza. Nevím, jak ho budeš jíst, ale nemáš jinou možnost. A co mám já? Páni, podívej se na ten ohromný Snickers. Je tak velký a určitě stejně dobrý. Musím to rychle zjistit. Hej, pozor. Promiň, neudělal jsem to schválně. Jak ho mám jíst? Myslím, že tu bez plyny obejdu. Tady máš Snickers. Teď tě sním. Pozor, všechny drobky letí přímo na mě. Neječ, radši se podívej na to, kolik je v něm náplně. Jak lahodný je tento Snickers. Mně mi to jedno. Já sama jsem v něm celá. Dobrá, no s tebou je nuda. To je kvůli tomu, že nemáš žádnou čokoládu. Ty mi prostě závidíš. No jo. A ty jíš jako zvíře z misky. Mohla bys se alespoň vzít vidličku. Poslouchej, když je to tak chutná, tak mám dobrý nápad. Jak se ti budou líbit jehličky z mého kaktusu? Ano, jasně. Ty nůžky se úplně stupily. No nic, těch jehliček mám dost. Jsem si jistá, že jí to bude moc chutnat. To je mňamka. Au, to bolí. Odkud se to vzali jehly? Popíchali mi celý jazyk. Ojoj, to jsem asi trochu přehnala. No nevadí, tady pomůže doktorka Mary. Zbývá už jen najít ten správný nástroj. Tohle? Nebo tohle? A nebo sekrka? A nebo ještě něco silnějšího? Nebo dělám si srandu. Chcete jen obyčnou pinzetu? Měj trochu trpělivosti. Už zbývá jen trochu a budeš zase jako nová. No a je to. Díky moc, ale stejně to tvoje chyba. Takže pojď, teď budeš jíst svůj kaktus. Já? Dík, ale nechci, je bez chuti. Na to nezáleží, musíš. Dobrá, no zkusím ho. Ach ne, takový humus je prostě nemožné jíst. Je to strašné.
jej! Ale myslím, že jim co s tím mám dělat. Když se to taky snedá, stačí z toho udělat něco chutnějšího. Myslím, že koktejl z růžového kaktusu bude to pravé. No o čem mluvit? Hned to zjistíme. Wow. Hey, you. Ach ne, to je strašné. Ani tak se to nedá jíst. Nešahej na tu pokličku. Okay. Tentokrát jsem navsedí já. Wow, takový velký ohodný burger. No a teďka otevírejte. Ach ne, to jsou červy. Jsou tak hnusní. Jaký z červy to fakt nevím. Ale za to vím, jak sníst tento nádherný burger. Je tak šťavnatý. Já chci taky. No pojď, já ti dám. Nedám. Sranda. No nic. Zkusím to. O, je prostě super. Hej, Mary, a co tví červíčci? Jsou dobrý? Ty jsi ještě neskusila. Možná, že je nebudu muset jíst. Hala, ani nemůžu držet rukou. Klídek, vím, co potřebuješ. Hůlky. S nimi to bude lepší. No dík. Ale červy díky nimi očividně nebudou lepší ani chutnější. No jasně, že ne, v tom je celý smysl. No tak, mluv méně a popej. Snad nebudu zvracet. Dělej, dělej. Fu, to vypadá hrozně. Rozhodně, vždyť jím červy. Ach, vypadá to, že se chtějí dostat ven. Nemůžu je udržet. To je zábavné. Hele, ven nebo mě na vlasy, to jsou dvě různé věci. Ohamnost. O, burger. Ty jsi se mnou dělat nechtěla, ale já ti ráda svých červíků pár dám. Určitě se ti budou líbit. No, tady máš, Diano. Měla by se stydět. Vzala jsi a ušpinila mi vlasy. Ano nic, já mám stále svůj burger. Dobrou chuť. Okay. Děkuji. Je to divné, co to je? Co se to plazí? Odkud je to? Tohle je tvůj starý dobrý kamarád Červík. Chutná ti? To se není pravda. Celý burger je obalený v té špíně. Co ne? Tohle prostě ne. Budu zvracet. Je mi špatně. Jo, to není příjemný. Co mám? O, růžová Nutella, mazec. To mám štěstí. Doufám, že na mě taky čeká něco dobrého. To je zvláštní. Co se to ozývá za zvuky? O, to je chroust. Nebo včela. Prostě nějaký hmyz. Já to jíst nebudu. Dostaň ho do mě pryč. Budeš jíst, budeš muset. Dělej, jsi první. Já, ale proč nechci to? Doufám, že mi to aspoň nekousne. Ano, mě to kouslo. To bolí, hrůza. Podívej, co jsi udělala. Chápu, že to bolí, ale teď je ta včela na mé Nutelle. Oddělej jí. Pojď sem, možná, že bych to ještě měla zkusit. I když pochybuji. Jo, zkus to. Hey, you. Fu, ne, nebudu. Jen si mi to zase zhoršila. Teď jí mám na hlavě. Neboj, já to napravím. Rozmáčnu jí plácečkou. Come on! Co? Ne, nedělej to. Ups, myslím, že jsem to přehnala. Mary, jsi naživu? Jak se máš? Díky, že jsi mě aspoň nezabila. Že se nestydíš. Neudělala jsem to schválně, omlouvám se. A za to je po něm. Takže teď se můžu vrhnout na moji růžovou Nutellu. Super. Je fakt dobrá. Růžovou jsem ještě nikdy neskoušela. A ukázalo se, že je ještě lepší. Teď budu jíst ten jí. Hlavní je teď nenechat tam ani kapku. I tu sklenici musím vylízat. Ty jsi svůj obličej viděla?
Máš je celý odutely. What? Ojoj. What? A ty jsi viděla, co tam máš? Co tam máš na hlavě? Ne. Co je tam? A znova ten chroust. Myslela jsem, že je po něm. Jak je vidět, tak ne. Ale neboj, vyřídím to s ním rychle. Jeden zásah plácečkou a je po něm. No, už jsi pochopila, jak to bolí? Ach ty, jak jsi mohla. Jo, pochopila jsem, je to hodně bolestivé. Moje hlava. Hurá, vyhrála jsem, takže první otevírám. Páni, to je velké Chupa Chups. Skvěle. A co máš tedy, Jano? Come on! OK. Ne, mušle, nesnáším je. No tak Mary, když máš takové štěstí, tak začni. Hurá, souhlasím. Hele, jen to na mě neházej. Je, já jsem se ani nevšimla, že ten obaletil na tebe. Promiň. A neurážej se, neudělal jsem to schválně. Koukej, jak je lahodné lízátko mám v ruce. To snad ne, ono se ještě vychlubuje. No nic, rychle jí zkazím chuť. Jak ti bude chutnat kyselé Chupa Chups? Lahoda. Hej, proč je to kyselé? Fú. Máš se míň vytahovat. Takže ty si vyzničila mé Chupa Chups. Tak tady máš, na. Fú, teď jsem celá tvých slin. Hnus. To nic, to zvládneš. Fíha, to lízátko je nekonečné. Žádná síla na ní nestačí. Potřebuju pomoc. Myslím, že vrtačka bude dobrá. Tak to bude mnohem chutnější a rychlejší. Páni, skvělý plán. Jo, ale teď je můj jazyk spálený. Pomoc, rychle. Jo, hned ti pomůžu, tady. Děkuji, nevím, co bych se bez tebe počla. A teď můžeš jíst své mušle. Dobrou chuť. Už, ale jsou tak ošklivé. Žijí ve špinavé vodě a taky smrdí. Doufám, že aspoň nejsou zkažené. Budu zvracet. Já taky. Oj, odletěla. Vem si to svinstvo a sně si to sama. To je nemožné. Je to noční můra. Chápu, ale musíš ji dojíst. Taková jsou pravidla. Máš moji podporu. Ty jsi tak zlá. No dobrá, zkusím to. Nemůžu ji otevřít. To je osud. Neboj, mám něco, co ti pomůže. Jo? A já ti teďka tím kladivem bouchnu. No tak neboj, dělám si srandu. Tyjo, podívej, to je opravdový klenot. Jo, jsem bohatá. Co? Ne, dej mi ji, já ji chci taky. Je moje, nedotýkej se jí. Ojoj. Aham, zdá se, že jsem jí spolkla. Teď je definitivně moje. No jo. A co chce? A chce hranolky. Nic složitého. Hned všechno udělám. Recept nám. Myslím, že musím nalít olej. Nalej ho tam víc, bude to tučnější a chutnější. Tak se určitě všechno hezky usmaží. Vysypu tam celé balení, protože hranolek není nikdy dost. Nučka, co to děláš? Ale ne, ona se jaka spálí. Musím rychle ohasit uheň. V receptu na YouTube nic takového nebylo. Málem schořela celá kuchyň a my všichni taky. Radši se uč u babičky. Teď babička ukáže, jak na to. Trochu snížíme teplotu a přidáme hranolky. No, tak je to dokonalé. Vidíš, stačí málo oleje. Teď to můžu dát na talíř. Dopadlo to skvěle. Tohle všechno je pro moji vnučku. A chci přidat lahodný kečup Heinz. Hranolky a kečup jsou perfektní kombinací.
Moje vnučka si to zamiluje. To je moc kolorické. Já vám teďka ukážu, jak na to. Zbavujeme se přebytečného oleje. Poté hranolky zabalíme do kousku vůňové slaninky a zatočíme do rolky. Navrch přidáme špetku bezlepkového džemu Duers. A ozdobíme snídkou rozmarínu. Mistrovské dílo kuchyně je hotové. Mně napadlo něco lepšího. Banánové marshmallow stroly jsou tak podobný hranolkám. A když jim přidám jahodový sirup, budou to jako hranolky s kečupem. Akorát sladké na chuť. Se kde má ráda sladké, teď si jí to bude líbit. Konečně všechno hotové. Malička už čeká na jídlo. Wow! Jako první zbudil jí pozornost babičiny hranolky. Klasické hranolky s kečupem. Evidentně jí chutnají. Jsem zvědavá, jaký bude chutnat gurmánský pokrm od šéfky. Ta použila neobvyklý recept. Ale nebyl moc oceněn. A zbývají hranolky od ségry. Vypadá to jako hranolky a kečup, ale je to... Ano, sladký marshmallow s jahodovou omáčkou. Namáčíš a jíš. Zbývá brat vítěze. A jsou to babičiny hranolky. Jo, babička je dobrá. Jejda. Co jíka bude chtít malička? Wow, nechce sushi. Co to je? Nechápu to. Nevím, jak se dělají. Ukažte, babičce, jak se to dělá. Nejprve musíte vyvařit rýži speciálním způsobem. A je to. Dál to dělejte sama. Já to udělám. Babička umí vařit rýži. Fuj, sushi a škodlamovská cesta. Ne, radši udělám si něco sladkého. Nebo sladkokyselého. Vezmu tyhle kyselé jazyčky a místo drzinku použiju šlehačku. Obalíme gumové oko a trochu medvídků Haribo. Jsou tak velké a barevné. Už jste jde viděl takové sushi? Jo. Teď si musíte vzít list nory a rozdělit na polovinu. Je to celý suchý, láme se to. Jak se to udělala? Protože jsem profesionál, babička. Poté vše rozložím na podložku a udělám správnou formu. Pomocí podložky to zabalím a krájím na kousky. A je to! Klasické filadelfské sushi se zázvorem a wasabi je hotové. Dobrou chuť! Babička, ty vaše sushi neumí. Nedrží tvar. No! Bingo! Jasně, dám tu náplň do okurky. Bude to dobrý a zdravý. Ještě jsem si vzpomněla ten starý recept na předkrm. Dobrou chuť, malička! Ententíky. Začínáme těmito sushi od šéfky. Vypadají perfektně. A chutnají taky tak. To jsou velké a barevné sushi. A moc dobré. Tak lahodné, že okamžitě vybírá jako vítěze. No a moje se ani neuchutnala. Hej babičko, zbuď se. Vnučka, co je asi něco dobrého? Chce si dát na desert čokoládové smoothie. Tohle je můj oblíbený recept. Budu potřebovat pár kostek ledu. Do sklenice naliju hodně čokoládového syropu. A přidám mléčnou kávu ze Starbucksu až po okraj. A ručním mixerem dál vyšlám mléčnou pěnu. Co to děláš? Promiň, babi, seděla jsi moc blízko. Co je to za pytlík v obyčejných rukách? Instantní káva tři v jednom? Ona to fakt chce dát své vnučce? Jo, ale vypadá to, že babička jí má ráda. A já pokračuju. Dále přidám šlehačku. Tenhle recept dělám často. Mimochodem, na sebe se neměl zapomínat. Tak, navrch posypu drobky z Oreo sušenek. A jednu zapíchnu navrch. Tak, a takový koktel by se měl pít brčkem. Hotovo. Budu dělat takovou kávu, hrůza. Potřebujete čerstvá kávová zrna. Přeměřím na gramy. Zrníčka teďka rozdrtím na drobno. A pak uvařím kávu ve French pressu.
Bude to perfektní, uvidíte. Tak zbíjaj nahoře ozdobit maječnou pěnou. Já rozhodně nikoho nepocákám. A dekorace v podobě stěhové vločky je hotová. Perfektní. Minulo se jí nalíbí tvé dekorace. Oh my. Je čas zkoušet nápoje. Ruka se masahá po krásné skleničce. Je to úžasný koktejl. A plus lahodné sušenky na vrchu. To je dobrota. Co se nedá říct o ostatní kávě? Babička chtěla otravit svou vnučku? To se nedá pít. Ale káva od šéfa krásně voní. Na chuť ale není nic moc. Malička si vybírá tento krásný koktejl. Bravo, ségra, to zase vyhrála. Další úkol pro vás bude... bafličky. Čo to je? A tenhle recept znám taky. Rozbiju vajíčka. Přidám tam cukr. Ještě víc. Takhle budou ještě lepší. A míchám. Jsem se nějaká unavená. To by stačilo. Teď tam můžu nasypat mouku. Hepčí! Oj, babičko, promiň. Zase jsem tě ušpinila. Více mouky, více vaflí. Oj, to by asi být nemělo. Zbytek dám pryč. Tak přeji nic nepovede. Vnučce se určitě budou líbit moje vafle, co podle starého receptu. Teď můžu najít těsto do vaflovače. Já už tam taky skoro hotové. Budu mít dokonalé zlatové vafličky. Čím to krmíte svou malou? Jídlo musí být zdravé. Nepotřebuju cukr. Vezmu si okurku. Nastruhám ji. Přidám k ní vejce a uděláme okurkové těsto. Rychle to udělám s pomocí mixéru. To vypadá hrozně ošklivě. A smažím naše superzdravé wafle. Každý to má tak jiné, že jo, kamarádi? To je vůně. Sám bych to všechno snědla. Zbývá jenom ozuby člhačkou, ale s nimi plody, jako to bylo na obrázku mé ségry. Hurá, povedlo se! Co to je? To je ono, to je to pravé. Navrch dáme a kousek másla. To je dobré, to je krásné. Je na čase vafličky vyndat. Zelená je barvou zdraví. A ještě chybí pěkné podání. Krásně hezky rozkrájím a navrch přidám další zeleň. Bellissimo. Zase ona s tou svojí zdravou výživou. Tady je, snučko. Tyhle vafle plním se si tak, jak jsem chtěla. Akorát, co je to tady v ní? Skuřápka. Ségro, měla bys být opatrnější. A co je tohle zelené? Co se nějaká tráva? Ale stejně kousek ochutná. Jen malinký kousíček. Voní to docela hezky. Ale se je to chutná hrozně nechutně. A co čekat od těchto vaflí? Páni, vypadá to, že malé moc chutnají. A žítečou sliny. Zde je vítěz. Hurá, ty jsou moje. Babička vyhrála. To se není pravda. To je nový iPhone. A tohle vůbec nevypadá jako moderní vychytávka. Jaká známá vůně. To je čokoláda. Dobrou chuť. A já mezi tím budu zkoumat svůj nový iPhone. Haló? Proč se slyším? Nechci tě naštvat, ale je to taky čokoláda. Koukej. Je výborná. Nemůžu se toho trhnout. Tak ty už si tak všechno snědla. Kde je naše jídlo? Vypadá to, že jen moje porce tady chybí. Ještě, že to je moje. Ten Twix vypadá fakt lahodně. To je tak dobrý. Taky neplánuji zůstat u hladu. Chelsea, dej mi.
děkuji. Teď z toho udělám něco většího. To je úplně jiná věc. Tolik čokolády. Chozí, co chceš? Poděl se. Ne. Ty jsi teda lakomá. No nic, já ti teďka ukážu. What? Sbohem, kamarádko. Teď je celá sušenka moje. Wow. Čokoláda a kukuřice. What? Popcorn vypadá mnohem lépe. Nemůžu se zastavit. Škoda, že jsem ho nedostala. No nic, s ním jsou kukuřici. Celkem to ujde. No, zbyl jen ohryzek. Mám nápad. Vím, jak se najíst. To semínko zasadím do květináče a pořádně zaliju. Páni, vypěstovala jsi z další kukuřici. Taky to určitě dokážu. Nechám to tady a poleju. O, zemětřesení! Moje cereály vůbec nevypadají chutně. A moje jsou prostě super. Miluji čokoládové lupínky. Rozplývají se v ústech. Nevychlubuj se. Doufám, že mě chuť toho cereálí nesklame. Jakem to ujde. Páni, zlatý řetízek. Chci si ho vyzkoušet. Taky tady něco mám. Ubohý padělek. Teď ho přejdu do správné podoby. Myslím, že mi sluší. Takový malinký burger. Ne jako tvůj, Emo. Budu se muset spokojit s tím, co mám. Nevím, co dělat s tak velkým burgerem. Ráda bych ho zkusila. Ale vím, že bys mi nic nedala. Vypadá to, že z něho potřebuji kouzelnou hůlku. Nechci tak malý burger. Páni, jak jsem se mohla nevšimnout těch hranolek? Báječné. Mentos se mi líbí míň než kola. Promiň, ale je moje. Jaká zvláštní barva. Vždyť je to tekutá čokoláda. Možná, že je můj metos také neobvyklý? Vypadá to jako čokoláda. Jasně. Když je to tak spojit s tou kolou. Věděla jsem, že jako vždycky řekneš ne. Tak se připrav na malé překvápko. To je nehorázné. Miluju tyhle bonbony. Vypadají líp než moje sladká snídaně. Jsem si jistá, že jejich chuť se ničemu nevyrovná. Je tady jen pár kousků. A vypadá to jako krmivo pro kočky. Poslední. To je škoda. Dej mi něco, Emo. Už mě nebaví ti odmítat. Co jsi to udělala? Neměla jsem na výběr. Ha, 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 ha.
To je opravdu vynikající. Skvělý. Krásné korálky. A já mám celý náhrdelník. Moje intuice mi říká, že je to čokoláda. Uhádla jsem. Doufám, že i já budu mít štěstí. Au, to bolí. To je skutečný náhrdelník. Takže tam jsou drahokamy. Páni, perličky. To je lepší než čokoláda. Raduj se brzy, Emo. Uvidíme, co uděláš teďka. Proč se mi roztrh náhrdelník? Nevím. To je to nejhorší, co se mohlo dát čekat. Vidím, že dneska nemáš smůlu. Jen se podívej, jaké zralé jahodky jsem dostala. Skvěle se hodí k čokoládě. Božské. Může čokoláda zlepšit chuť mé cibule? Ne, to je velmi smutné a nechutné. Nebudu trpět sama. No tak, Emo, zhluboka dýchej. Slzí mi oči, nic nevidím. Vynikající, ztráty si tedy nevšimneš. Vrať mi to, Chelsea. Nebo ti teďka ukážu. Zase cibule, kde se tu vzala? Dobrou chuť. Jakou čokoládu?